Hezký den, vítám vás u dalšího dílu online videa z naší řady VTalk. Glykemický index je pojem, který už spousta z nás zná, ale říká vám něco glykemická nálož. Vítám tady Péťu a Péti, rovnou se tě zeptám. Glykemický index, glykemická nálož. Vysvětlíš nám prosím tyto pojmy? Tak, Marci, ano, my jsme v minulém videu už tady mluvili o glykemickém indexu, takže kdo by si chtěl zopakovat a připomnout si, co tady glykemický index, tak může. Glykemická nálož je trošku objektivnější ukazatel, protože nám zohledňuje i fakt, kolik gramů sacharidu obsahuje daná potravina. Vypočítá se vlastně glykemický index krát gramu sacharidu děleno stem. Peti, aby to bylo úplně jasné, můžeme si to uvést na nějakém konkrétním příkladu? Určitě, velmi pěkně se to ukazuje na příkladu třeba melounu a nějaké sušenky. Třeba vezmeme si bebé sušenky, ty většina z nás zná. Takže bebé sušenky mají glykemický index nějakých 67, meloun má 70. Takže meloun už se nám řadí vlastně do potravin s vysokým glykemickým indexem, bebé do středním, takže bychom si řekli, že bebé sušenky jsou lepší. Nicméně, pokud právě přepočteme ten glykemický index těchto dvou potravin na glykemickou nálož, tak nám vyjde glykemická nálož u melounu nějakých 3,2 a u bebe sušenek 42. A ta hranice glykemické nálože pro hodnoty nízké, střední, vysoké, podobně jako u glykemického indexu, je, že vše, co je do 10, tak je má nízkou glykemickou nálož, vše, co je nad 20, tak už má vysokou. Takže vidíme, že ty bebe sušenky mají obrovskou glykemickou nálož, to znamená, obrovsky nám zroste hladina krevního cukru po požití tady této potraviny. Je to hlavně z toho důvodu, že melon je samá voda. Melon má asi 4% sacharidu, proto je ta glykemická nálož tak nízká. Z tvého pohledu je tedy důležité sledovat v běžném životě tyto hodnoty, glykemický index, glykemická nálož? Asi právě z toho vedeného příkladu je jasné, že pokud budeme vybírat opravdové kvalitní potraviny typu ovoce, zelenina, luštěniny, ořechy, tak asi tuto problematiku nemusíme řešit. Možná je dobré toto sledovat aspoň ze začátku, třeba u diabetiků druhého typu, u lidí, kteří mají nadváhu, obezitu. Pokud pracujete s hodnotou glykemického indexu, doporučuji zadat si do internetového prohlížeče i pojem glykemická nálož, v angličtině glycemic load. A v angličtině právě proto, protože česká databáze těch potravin s glykemickou náloží třeba není tak velká, tak spíš to najdete v angličtině. Děkujeme, že nás sledujete.